Vítejte při dalším mým videjku na hru Dragon Chang. Já jsem Rexan, jak možná o tom víte, a možná ne, protože jste se podívali na první moje video a zalíbilo se vám. Doufám. OK, tak jo, dneska začneme zase s naším Rexel LP. A nevím, co budeme dělat. Dobře, tak jdeme na to. Wow. Vidíte to? Tak tohle je dobrý vtip. OK, tak tohle nechci, děkuju. Tohle nepotřebuju, super, čau. OK, zase jsem zapomněl chodit, takhle se tam nikdy nedostanem. Potom... Ne. Ne. Ano. Myslím, že vím, co budeme dneska dělat. Půjdeme na hlavní čarodějnici. Pokud to ovšem stihneme, když ne, tak půjdeme až příští díle. To snad nevadí. Ale já myslím, že to stihneme. Dobře. OK. Tak si vezmeme ještě nějakých pár misí a ty mise, které jsme minule udělali, dokončíme. B. Oh. Dobré, tebe splníme. Tebe taky. Zeptej se čarodějnice Malisi u prchlém táboře na jihu Kingshieldu na krystal. Prosím. Zapomněli napsat. OK, ale to mě zatím nezajímá. Protože stejně za ním jdeme, ale tady je jiná mise. Oj, čarodějně se s velkým nosem. OK. Tak nejti krystal řádu v truhle Endrem. Dalen z krystal řádu k pramení všeho zla. My jsme zlí. Chorvatská kavarena a královská arena. Ještě pár misí si vezmeme asi od ní. Čarovný nápoj. Wow. Lásky. Seber knihu stínu na výchozí cestě poblíž vchodu. Všechny tyhle ty mise jsou podle mě harvatské, hagastové, jej harvatské, protože se to říkal dost líp. A hagastová kavaréna je hnusný název. Pravdě hnusný. Oh yeah. Dobře, a jdeme tam. Jsme jen modří. A nemáme prachy. A stejně tam jdeme. Ještě kdyby se ten most propadl. To by byla sranda. Čau. Jdi domů ty. Jakou má ten prcek vůbec šanci? No teď už má nějakou šanci, ale před chvíli neměli. Takhle se to dělá. Teda nemusím dělat ty epické útoky, ale chci, aby to bylo víc efektivnější. Ne. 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 Tak určitě doporučuji tuhle tu hru zahrát, záleží jak komu, jo. Komu se bude líbit. Komu ne. Teď nemusí hrát. Nikoho nenutím. Ale je jich tady docela dost, jako. Se jako připravili přímo proti mně, nebo co? Ale jako moc velkou šanci jim nedávám. Já musím, to je jako trénink nějaký, ne, ty úplně ty samý potvory, jenom úplně někde jinde a jsou o dost silnější než ty, protože mají o dost větší level. Super, tak jdeme dál. Ne. Teď to bude Brutus. Ne.
A teď jsme je dostali. Ale nenám moc dlouho pomoct. Dobře, aspoň nějaký life points. Ještě jsem zjistil, že tady, když jsme v divočině, tam to je městská oblast a tohleto je divočina. Když jsme v divočině, tak tady se monstra neobživují, pokud se ovšem nevrátíme zase zpátky, jako. Jako vyjdeme odsud a zase se vrátíme, tak potom se obnoví. Ale takhle se normálně neobnoví, což se mi líbí, protože je to lehčí. A teď dostávám nakládačku za 3 body. Pomáct! Dobře, tak tohle potřebuji nejvíc teďka. Díkes. Ale jako, nevím, jestli by to někdo vůbec sám zvládl na první pokus. Já ještě neprohrál, ale to jen proto, že mám štěstí. A nebo jsem hlupák, že tady vůbec stojím. Já jsem hlupák, tak jdeme dál. Baba, jde! A už jdou zpátky! Aj, my jdeme špatnou cestou! Tohle by mohlo stačit, kapku na sržení. Kes. OK, tak toho se hodí. Ale nemám moc velkou šanci. No tak. Dobře, tak tohle je v pohodě. Ne. Wow. Udrželi jsme se. My se držíme. Tohle by bodlo. Ale až na to, že to odsile vzlesenější čarodějnice. Potlesk. A teď jsme ji na docela natřeli zadek. I když nám dává o dost větší damage než my ji. Stejně ji dáme. Ne, my jsme ji neškrabli. Dáme. Ne, to nedáme. Ne, nedáme. Nebo jo? Ne, zapomeňte. Mohli bysme, ale... Na to já nemám štěstí, zrovna moc velký. Ne. OK, tak tohle je docela razantní. Tahle čarodějnice je děsně silná. Ano, zvládli jsme to, zvládli. Jsme porci, ne díky vám, žiju. Neobyčejné zuby, to jsou růžové, ty jsou ještě silnější. Růžové zuby, a my máme bílé zuby. Fuj, růžové zuby. Jak mě to lenout? Nechápu. Dobře. A já se neudělal to, co jsem vůbec přišel.
asi budeme mít prostě kouzelnější zubičky. Jestli bude takhle svítit. Níu, růžově. Níu. A zelené zuby nebo modré zuby, no to už je pořádné nadělení. Kdo by chtěl mít takovéhle zuby? No tak jump, jumpni. Dokážeš před jumpnout? Jumpni. Jumpni. Ten jumpne. A to je škoda. Mohli jsme se pobavit. Bit. Ne, tohle já ti nebudu. Potřebuji to spíš na kouzla jako protiv útok. Oh yes. Tak to se mi povedlo. Máme plnou tu. A počkat, jaký máme vůbec rukavici? Docela dobrý. Ale i tak, to si vezmeme. Sedmý level neidentifikováno. Toto je za 16, toto je za 12. Chybí nám už jen pár, aby jsme měli tuto. Tu, no ten, tu lepší, to kladivo. Yeah. Hele, a je to tu. A máme ještě lepší kladivo. Tak teďka se nám to povedlo. Teďka je to přesně na čas. Dobře, takže si to otevřeme. Rovnou now. Takže potom jde za sekundu. A má to nějaký prasný sloh. Máme modré kladivo. Tak s tím někoho ubijem. Slibuju. No, já mám pořádný silný damage. Ale netahování, jak si pomalejší. Ale má to pořádnou sílu. Cože jsem to říkal o tom, že se nemnožej? Nemyslel jsem si tím náhodou neumíraj, když do nich bouchnete šestka. Ale docela i drtím. Drtím je. Takovou armádu proti v sobě. Neměl jsem ani Jan Amos Komenský. Počkat, on nebojoval. Ne. Malej, ty hajzel, tě zabít já. Zuby. Tak, všechno jsme pozabíjeli. Zabrát, aspoň nás už nebylo sa, aby se to rýmilo, musel bych říct prosté slovo. To je nuda. A jo, já zapomněl, já celou tu boji pojedu proti nějakému prckovi, který je boss. A já si toho ani nevšimnu, protože přemýšlím úplně o něčem jiným. No, tohle je chyba. A i ta nakládačka, kterou mi dávají, to je docela taky velká chyba. Že by neměli. Teď jsem dal docela pořádnou.
Ano, finish. Ukončujeme tady bose za bosem. Jsem takový killer. Oho, a máme lepší helmu, takže to už je jasný, co uděláme, takže třeba toto vyhodíme. Tata vyhodíme. A vezmeme si tata. Tak tohle je zajímavé. A už vypadáme jako pravý chlape. Ne, je to hnusný, ale to je jedno, prostě to bude mít, protože je to lepší. To jsme splnili. A to znamená, že máme... Ano! Ano! Oh yes. Tady to všechno budeme se všechno ještě provádat. Ale ne, zase vy jděte domů. Nechci vás tu. Tak. Co je to? Kouzelné zuby. Takže budeme mít i modré zuby teďka. Modré zuby, ty krátka, to je ale blbost. Modré zuby. Ej, čaboče, ej, co máš se zubama? Mám je modrý, ty krásku. To bych do tebe vůbec neřekl. Ok, jdeme dál. Dobré, tak teď to začne. Jsem pořádný masakrovač. Tento díl už tam má 17 minut a 36 vteřin. Ako to vím? Já to nevím. Ale vy to víte, že to vím. Ne, dělat se nevíte, protože říkám blbosti. Dobře, takže teďka se rozloučíme s vlastním životem, protože tato čarodějnice si myslí, že je lepší. Ne. Škoda. Kdyby byl aspoň modrej. Nebo zelenej. Ani zelený bych nechtěl mít. Škoda. Potom by to nemělo být takhle jakoby těžký, ale uvidíme. Ne, doufám, že to vyjde. Vyjde to, musí to být. Co to je? Co to mačkám? Pardon. Dobře, takže pokračujeme dál. Se to seklo nějak divně. No to nevidí. Tak uvidíme. Tak pokračujeme a máme novej. Až teď jsem si toho všimnul. Teprve 3 vteřiny to tady. No to je jedno. Ale právě jsme si všimli, že máme novej útok. Sesílená vlna. Ranec. Jo. Takže máme ještě větší sílu a je to prostě čím dál víc epic. A mám menší problém, protože přišla mám. Maminko. Dobře. Což mi jaksi moc nevadí, ale vám by to vadit mohlo. Počkat, pardon, už zase jsem mačkal do mě. Teď to vyzkoušíme. Tak to je pořádný killer. Jak jsem to tady zabil? Navíc ho to uspí, takže to je ještě epic krádes. A uspí to všechny do... Zase tam byla nějaká porucha a mě to nějak vypadlo. No nevadí. A utíkáme. Ale ne. Pardon. Tak, dneska jsme umřeli. Radši strašně duši nebudem používat. Ale díky tomu, že se mi to seklo, tak jsem to bohužel nemohl nic dělat s tím. A teďka se vrátí na svátky. Doufám.
Doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Pro mě byl docela zábavný, až na to pokažení nakonec. Tak se mějte a uvidíme se při dalším videjku. Nazdar! Ještě dejte like a odběr. Prosím.